Vážení a milí diváci, vítejte u sledování pravidelného nedělního pořadu Týden živě. Bavíme se o počítačích a internetu a tentokrát vás tu vítá Honza Sedlák a David Polesný. Dobrý den. Davide, naťukni první téma. Já myslím, že to nejlepší téma na začátek by mohly být slevové sezóny. Já si taky myslím, bylo jich málo, je to potřeba probrat jednoznačně. Jo, já si to taky myslím, protože těch není nikdy dost. Dej mě pokoj s tím už, já už nechci slevový server. Ale tam byly novinky zajímavé zase. No určitě, určitě. A co, o čem by se chtěl bavit jinak? No každopádně jedno z témat určitě bude iPad 2, ale nebudem tady řešit, jestli má dvě kamery, nebo 10 očí, nebo dva nosy. Ale jestli má vůbec smysl, podle mě ne. Prostě, no vidíš, jako slevový server. No a pak tady máme jednu takovou věc, která nám bude společná, protože je to takové dva v jednom. No však to uvidíte. To vidíte, to je hodně zajímavé. No ale jinak bychom měli vysvětlit, že jsme včera ve zprávách slíbili přítomnost Pavla Nigrína s novinkami, s hardwareovými novinkami z Cebitu, ale musíme se omluvit. Bude až příští týden a Pavel nám ochořel a tak nám nechce tady být. A místo něho přijde Karel Kalič z Doupě.cz. Já jsem si ho vytáhl, protože vyšla jedna zajímavá věc a na tu zajímavou věc něčím ještě zajímavějším navážem, ale já vám ještě neřeknu co, dívejte se až do konce. Tak jdeme na to. No tak já bych začal tím nejkrásnějším tématem, kterým jsou ty slevové servery, že jo? Ale... Budeme se bavit o slevových serverech, hoď ten starý chrám někam pryč. Jo, to máš pravdu. Tohle byla skvělá hračka, ale už je stará, já ji nechci, já chci tu novou. Ale jsou tady nové slevové servery, třeba Bing spustil slevový server, Seznam Typ, že jo? No a Apple, on teď vydal iPad 2. Ale koho to zajímá, když tady máme třeba nový slevový server od Centrum Holdings? Právě, no, se skvělým názvem, nech toho. No, Amplion. Já nechci Ampliony. Všichni se zbláznili a dokonce, co je na tom úplně nejlepší, tak slevových serverů už tady máme 200 nebo více jak 200 a teď se teprve vlastně do toho pustil Seznam a Centrum a co víc, chystá se sem Groupon, v podstatě on už tady je. To už jsme se bavili minulý týden. No jo, ale že jo, v souvislosti s tím, že tady... A já už nechci slevový servery. No tak co chceš tady s tím letím? Ne, ještě Bing bude mít. Bing. No Bing už měl včera to oficiálně spustil. Krásně jsme se tady o tom mohli pobavit, ale ne, my se budeme bavit tady o tom krámu. Takže co chceš k tomu říct? Podle mě je to naprosto zbytečná věc a novinka a v podobě iPadu 2 je stejně zbytečná jako tady ta. Je to zbytečný 1. produkt, jakože je tenčí. Ale vůbec nemusel vyjít, on je rychlejší a tenčí a má dvě kamery, no to je všecko. Stejně vůbec k čemu to je jako, já to beru jako výborné zařízení na záchod, kde teda už se nemusí válet hromada časopisů, ale bude tam teda jenom tady tenhle ten jeden, ale jinak jsem si to krátce zkusil a nedám dopustit. Taky jsem zjistil, že jenom to nosím na záchod do postele a do gauče, nikam jinam. Jo, si tam na to. Jo, a ocenil bys, kdyby to bylo tenčí teda? Ne, lehčí, bolí mě z toho ruce. Víš, co je nejlepší? Úplně nejlepší na novém iPadu 2 není ani, že to je tenký, ani že to má kamery, stejně si nikdy s nikým tak voice chatovat nebudu, nebo... úplně nejlepší na tom je ten nový iPad case, ten obal. Ale zcela vážně, tady to byl prosím pěkně původní iPad case od Apple přímo, jo? Ten je pěkně hnusný. Je neskutečně ošklivý, špiní se, protože to je divný materiál, vidíte, je to hnusný. Špatně se to do toho dává, jak to nějaký gumový nebo cosi, jo, ale hlavně, tady to má úplně strašně ostrý rohy a já když jsem to držel, teď mě to sjelo, tak jsem si podřezal žíly. Vlastně tě, dej mi tu kameru, teda kytaru, protože tady to mě nějak přestává zajímat. Ale ten novej, to je vidět, že Apple přemýšlí. To je na magnetky, vidíte, běží to za náma na videu, to je na magnety, přichytí se to, zalepí, odlepí, je to pěkný. Ale pořád je to stejně těžký, respektive jenom o něco málo lehčí. A tenčí, takže to takový... Ale zase to vydrží stejně, no, ten 10 hodin tomu říkají. Co mě, je to prostě novej iPad, my ho určitě bude mít, až bude, takže nebudem tady o něm žvatlat, když ho nemáme v ruce, bude video, že? Ale podle stávajících parametrů a s tím, že máš starý iPad, koupil by si novej? Ne. Nekoupil? Ne. Ne, tak ještě je důležité totiž dodat, že vy můžete výrazně ušetřit, protože české obchody, Appleovské,
vyprodávají iPady jedničky, takže vy můžete koupit, myslím, tu základní Wi-Fi 16GB verzi asi jen za 8900 nebo tak nějak, což je oproti 12 000 dobrý. A když tohle to bude oficiální cena, tak si za kolik se budou prodávat ty iPady od lidí, kteří za každou cenu chtějí upgradeovat na dvojku a musí to koupit a teda prodat jako ojetý, přitom ono to bude... V podstatě v plné kondici ještě zařízení, takže pokud chcete iPada, teď je nejlepší čas koupit tu starší verzi, jo, která si myslím, po stránce obsahu, o co tady jde nejvíce obsah. Jo, jo. A na to bohatě stačí, záleží samozřejmě, ten novej má dvoujádro, že, a tyhle věci, to už je jako dobrý, protože jestli vy chcete hrát na tom hry, tak určitě budou vycházet lepší a náročnější věci, které už tady možná asi pak nerozběháte. Každopádně slevové servery na tom určitě pojedou. Na tom pojedou. To vidíš, jo, slevové servery, to je bezvadný téma, že jo. Tak ten Bing, no. Ale... A už to má i v mobilních aplikacích, takže to pojede. No, dobře. Já bych ještě doplnil, vyšly ceny těch největších konkurentů, třeba Motorola Zoom a LG Optimus Tab. LG Optimus Tab, nebo Tab, prosím pěkně, bude stát asi $1,200. $1,350 dokonce. To je víc než dvojnásobek základního iPadu. Já nechápu, nebo jak to chtějí prodat. To je naprosto nesmyslná cena. Ale ta Motorola to samý, to je 800 babek, teď všechny iPady skoro stojí až na jednoho míň. Proč bych měl kupovat za 800? Notabene, když tam je asi 100 aplikací tady, kolik tam Jobs říkal. Opravdu tohleto si myslím, že je totální zabiják androidních tabletů, protože pokud to má stát tady nějakých $1,300, to je přes 20 000 u nás. Kdo si to pro boha koupí? Já jako naprosto nevidím nějaký trh pro to, jo? Protože kdo chce tablet konzumovat obsah, tak právě na iPadu má naprosto všechno, ty aplikace tam všechno jsou. A navíc $500, $499. To je nejzákladnější. Teď, jak jsme říkali, si můžeš základního iPada koupit za nějakých teďka 9 000 nebo kolik, jo. Takže to je naprostej, Řekl, fail. Ale ono i BlackBerry Playbook a ty HP Touchpad, ty budou taky hodně drahý. Já jsem se o tohle hodně zajímal. Takže nakonec je paradox, že Apple je vlastně lidová značka, ale ten nejlevnější šunt, co si můžete koupit, je tento krásný hliníkový Apple. Což je fajn. Já jsem se o to právě zajímal, jak je to možný, že oni prostě nedokáží, když tam mají zadarmo jakoby de facto ten operační systém, proč to není levný? Vyšlo z toho to několik bodů, hlavní to, že, ale říkal to i Jobs vlastně teď, že mají 300 retailových obchodů. Oni nemusí platit žádný provize nikomu. To je jeden bod. No. Jo? Oni si to, pak všechno Apple dělá sám, všechno si vyvíjí sám. Proto třeba HPčko koupilo Palm, aby mělo in-house vývoj operačního systému. Nemuselo nic řešit. Jo? Tohle jsou hlavní body. Pak, co udělal Apple fikaně, skoupil 60% výrobní kapacity dotykových displejů. To už je jako napováženou a je to taky jeden bodů, že dokáže to vyrábět levněji. Já nejspíš budu psat ještě asi článek o tomhle, kde se porovnávají jednotlivý ceny, co dokáže kdo za kolik vyrobit a opravdu neplná. A navíc hlavně Apple dokáže udělat takovej hype, že si to koupí 15 milionů lidí a potom se to pochopitelně ta výroba, že ho dá udělat levněji a vydělává na tom víc. Takže já si myslím, že teda LG Optimus, co si, jak se to jmenuje, jako jestli si koupí tady 15 lidí, tak jako to bude... No, ale ono na druhou stranu, potom se to ten první Galaxy Tab, první od Samsungu, teď už vlastně se chystá ta dvojka, to byla jaký drahá, jako nechutně, ale tu jedničku, ta byla taky drahá, to stalo kolik? 15 tisíc? To začalo na 20, tak strašný. Ještě. A prej se to prodalo 2 miliony kusů, což... Zase na druhou stranu není špatný, ono je v tom, jako lidi to láká, že je to něco právě jako alternativního k iPadu, ale... Já si myslím, že přes ty ceny těch alternativců nebude moc. Ještě my jsme tady jednou s Kubou říkali, když jsme se taky bavili o tabletech, že dost možná Android překoná iOS tablety, jako se to podařilo telefonům, jo, v nějakých prodejích. Na druhou stranu, když teď vidím ty ceny, a pak ještě je fakt, že se to Androidu podařilo díky operátorům, protože operátoři to tlačí, protože ty telefony jsou levný. Ale teď vlastně ty tablety se nebudou prodát u operátorů. Možná někdy občas něco. Galaxy Tab se tam objevil, ale fakt, že ty ceny, to je strašný. No.
No nicméně třeba se někdy nějaké Androidí tablety objeví někde na nějakých slevomatech a podobných slevových serverech, že? Na Amplionu. No, to je pěkné téma, tak dáme si další téma, třeba ty slevové servery konečně. No tak já myslím, že teda už přišel čas na slevové servery, ale ty tady něco máš, tak co to je, prosím tě? Tohle to vypadá na... To je počítač pro dva. To je počítač pro dva, opravdu. Má dva displeje, každý můžeme mít jeden displej. No. Ty displeje jsou dotykové, že jo? Já tady můžu něco dělat. Ale ty jsi mě teď zemral, já teď nemůžu nic. Ukaž. Hej, předvedem to lidem, že můžeme dotykově nahoře, jako i dole. No je to zkrátka novinka od Aceru. Jak vidíte, je to v podstatě v základě notebook, ale místo té klávesnice na tom spodním díle má další displej. A ano, ona je to novinka, co Acer představil letos na CESu, my už jsme nějaký video vám ukazovali. Už ale je to známá věc, ale teď ji máme tady, no. Hele, kluci z týdne mobilně vždycky vezmou kameru a takhle něco natočí, jak to uděláme stejně, jo. Takže ukazuj, co to umí a já nevím, no to bude pak samostatným videem. Ale nebude. Ale prostě. Ukazuj. Prostě ukazuj, jo. Tady, když dáte takhle, no, tak to nic neudělá. Tak se zobrazí místo té klávesnice tady nějaký speciální touchový aplikace. Takže si tady vyberu teda ten touch browser. Ten už tady mám. A oba vidíte, ty displeje jsou dotykový, já si tady teď můžu takhle posouvat. Když tam dám dvě ruce, tak se mi zobrazí klávesnice a můžu psat, třeba napíšu své jméno. Teďka. A bude to psát všema deseti? Jako jak... Hele, já jsem to jako ještě na tom žádný článek třeba nenapsal, ale Tonda Trčálek, který to testuje do komputru, i výdrže všechny, což bude asi dvoustránkový článek, tak říkal, že na tom ten článek napsal 12 000 znaků. Jo? 12 000 znaků. A že to je o zvyku. Vidíte, má to pěkný jako šasi tady vzadu, je to pěkný, ano, to je kvalitní. Jako to zpracování o tom žádná, jo? O tom kvalitní. Žádná. Teď se ale pojďme pobavit, k čemu to je. Víte, kolik to stojí? Je v tom i5. Notebook s i5 koupíte za 20 000, úplně v pohodě. Tohle stojí 32 000. Jo? K čemu to prosím je? No, má to dva displeje. Teď se nám to nechce ani probudit. Ano, má to dva displeje. To probouzí, hele. Teďka tady to nereaguje. Hele, ale reaguje, to je... Čemu je tenhle notebook? Tady vystává ta základní otázka, proč? Proč? No protože je to něco jako proč ten iPad, jo? No já ne, ten je jasný, ten má určení. K čemu se používá tohle? No to je notebook v podstatě pro lidi, kteří primárně konzumují obsah, jo? Takže ta klávesnice jim zabírá místo zbytečně a místo ní tady můžou mít po většinu času další obsah zobrazený, jo? Takže já tady můžu mít webový prohlížeč, tady jedno okno, druhý okno nebo komunikátor, ta klávesnice jednoduše zmizí. A co když na tom budu chtít něco dělat pořádně? No normálně tak klávesnici máš, napíšeš text, však Tonda Trčálek na tom napsal článek a nebylo to prej vůbec strašný, takže... No hele, teď tady mám teda, když si tam zapnete tu klávesnici, tak se tam zobrazí úplně miniaturní touchpadík, s kterým nejde nic dělat. Tak dobře, ale argument, budu to ovládat dotykem. Ale... Vemu tady v okno ve Windows 7. No krásně. Málo kdy se trefím tam, kam potřebuji. Teď jsem začal to okno roztahovat. Normálně krásně se trefíš a jedeš. Jo. Úplně, dívej se, vezmu okno a jedu, jo. Já nevím, co tady pořád řešíš, když to je normálně fungující věc. Tady si můžeš přepnout okno, na jaký chceš displej. Ale víš, co mě to, víš, jak mě to přijde tenhle výrobek? No úplně skvělej, ne? To je takový tragikomický, jak stejně jako Toshiba vydala ten notebook s Androidem. To ale ježiš, vůbec nemůžeš srovnávat, jako Android to je systém, který na notebookích nemá moc co dělat, ale... A Windows 7 jsou systém, který sice má touchový rozhraní, ale ne interface. Ale na notebook je to naprosto ideální, já myslím, že tohle je zajímavý koncept a hrozně se mi to vydrží 3 hodiny. Ale hrozně se mi na tom líbí to, že Acer nezůstal jenom u řečí a u konceptu, ale že to vyrobil a opravdu si to můžete koupit, no to je na tom. Jo, víš, jak to beru? Ano, to se mi taky líbí. Já to beru tak, že to je jak něco ty Google Labs, že Google zkouší různé věci a některá z nich prostě nevyjde, většina z nich. Ale tohle to vyjde, proč? Dívej, zpracování naprosto jako v pohodě, krásný a to je, bych řekl, jeden z nejlepších Acerů, co jsem kdy měl v ruce. Ale o tom žádná Acer dělá teď dobrý notebooky, to jako vůbec, ale proč udělal tohle?
No, protože inovace, něco musíš mít novýho, že jo, abys... Ale inovace znamená, že to jde taky použít, ale musíš se inovovat za každou cenu. Použít, prosím tě, dívej se, jak ti říkám, je to pro konzumaci obsahu. Ty jako pisálek si to nekoupíš, protože potřebuješ hardwareovou klávesnici, ale pokud na tom převážně sleduješ videa, brouzdáš po internetu a podobně, tak se ti tohleto bude líbit, jo, může se ti to i hodit, uvidíš toho víc, jo. Proč ne? Je to krásný. Je to divný. No, každopádně můžete se samozřejmě těšit na podrobnou recenzi tohoto Litrčálka, který tu recenzi napsal. To bude v kompiutru a o tom Máš Holčík říkal, že natočí video. No, natočí takže. Video, takže já myslím, že necháme našich řečí a necháme to na Tomášovi Holčíkovi a teďka tomu už dáme pauzu. No ale nakonec bychom si měli dát ještě ty slevové servery, co? Dáme si je, takže na Cebitu, co bylo na Cebitu? Cebit, slevový servery. Jo, no, Cebit, no. Slevový servery, ne Cebit. Co bylo na Cebitu? Cebit měl tady říkat Pavel Nigrin. Cebit, když už jsme u toho Cebitu, tak ty hardwareové novinky se tam nějaký objevily, jenomže už dávno to nejsou ty zlatý časy Cebitu, ano, ano. Kdy jsme tam jeli za redakce, jsme tam jezdili tam snad úplně všichni, aby jsme to pokryli a během těch dvou týdnů. Teď už jezdíme na CES. No teď už fakt se vyplatí jenom na CES, protože co se ukázalo na Cebitu, to už jsme na CESu viděli. Jo? Tak Cebit, ten se mění. Mění se v podstatě v takové odborné biznisového cosi. Já tady mám poznámku, že na Cebitu teď bylo obsazeno 17 hal a 9 z toho patřilo právě komplexním systémovým řešením, biznisovým řešením, cloud computingu. Lídři v kvadrantu. Lídři v kvadrantu tam byli. No, kvadrant v jiném osazení, ano. A co se týče těch hardwareových novinek, tak to byly jenom dvě menší haly plus ještě půlky takových menších hal, takže celkově tak třeba 3 pavilony. On se z Cebitu se stává to, z čeho se postupně stává, nebo co se proměňoval Invex. Taky ten consumer trh se opouštěl a zůstaly tam nějaký fora pro IT manažery a tohle. Jako podobný, zase ten Cebit si myslím, že oproti teda Invexu přiláká, řekl bych, tu evropskou smetánku. Je pravda, že třeba v té branži, v té IT biznisu tam byly velice dobrý přednášky, velice dobrý program, takže to určitě hardwareově už nic moc. Takže ono se to profiluje právě na takovéto IT konferenční A myslím si, že to na jednu stranu není špatný směr, ono tady je takováhle velká akce, která to, ono tady těch menších konferencí na toto téma je spousta, že jo? Třeba specializovaných pro určitý firmy, ale takhle jednou dokupy, jednou za rok, jako proč ne. Nicméně teda hardwareový novinek tam moc nebylo, já co vím, tak měli jsme tam teda jednoho zástupce, Jirka Kuruc, tam pobíhal chvilku po výstavišti, tak říkal, že je tam třeba zajímavý monitor, který nemá vůbec žádný kabely k sobě připojený, ani napájecí. To už jsem někde viděl. To už taky někde viděl, že jo. No jinak tam byly nějaké takové nějaký nový tablety, prej nový, ale zase byly už na CESu. Takže jako těch novinek tam moc nebylo, prej úplně ti hardkoroví, hardwareoví fandové by si tam na svý přišli, že nějaký nový desky, nějaký pro Sandy Bridge a tak, ale o tom teda Pavel Nigrin. To je ta platforma, která nefunguje, že jo. Ale který Intel prodělal miliardy. Jo, tak to příští týden Pavel Nigrin, doufám, že už v plném zdraví a síle a s hlavou plnou nastudovaných materiálů, ne jak teď my tady vaříme z vody, a nám kebule, něco poví. Vařím lhu. Jo, a teďka bude ještě nějaké herní okénko? Ano, přijde Karel Kališ, takže pojďme na to. Jo, ale já se s vámi zatím rozloučím, takže se mějte a zase někdy na živě.cz. Naschle. Bývaly doby, kdy akční hry byly skutku zábavné, teď už nejsou. A mě to mrzí. Já jsem hrál rád Duke'a, Duma, Blada jedničku, všechny tyhle hry, kde jsem chodil, do něčeho kopal, prostě nadával a tekly hlavy, padaly oči a všechno se kutálelo. Kopal jsem do hlav, že jo, v Bladovi. Jo, v Bladovi. Taky v postelu šel kopat do hlavy. Všechno. To byly hry podle mýho gusta, u toho jsem se vyřádil. Co bylo teďka v průběhu té nové generace? Byl s Viriusem dva díly, Painkiller, ten byl výborný. No to je všecko, ale teď se to všechno mění, protože přichází hra Bulletstorm ze staje EA, která už teda vyšla. Vyšlo to. Která tady nám běží video za náma a Karel nám teď řekne, co to je a jak je to skvělý. Tak jo, jsem rád hodně to, že jsi zmínil toho Painkillera, protože právě na Bulletstormu pracovali vývojáři Painkillera, polští People Can Fly. A oni... To je boží název.
Prý podle písničky mám pocit, jestli se to dobře vybavil. Nicméně jejich Bullet Storm, ten jde vlastně v krocích Painkillera. Je to akce, která je hodně zábavná, není to prostě ta klasická rigidní střílečka. Jakože jdeš, já jsem Call of Duty, já jsem hrozně drsnej voják a tady je hrozně fundovaný příběh. Střílím, přestřelka brutální, hollywoodský efektiv. Tak. V Bullet Stormu totiž šli trochu jinak a oni to vlastně označili jako celá ta hra byla prezentovaná se sloganem Kill with Skill. Jo. A prezentovali, vy máte možnost zabíjet v podstatě za body, to tak. No. A máte jak klasické zbraně, to už je úplně normální, ale zároveň jako jednou z mocných zbraní je vaše noha a na levé ruce máte elektrický bič. Takže vy si můžete přitáhnout borce k sobě, švih a prásk, kopnete ho do hlavy, zatímco bude rotovat, mu ustřelíte nohu a dostanete za to 1000 bodů. Awesome. A tak dále. A celá ta hra staví na tady k tom, že máte spoustu a spoustu možností, jak toho protivníka zničit. Jsou tam různé překážky, třeba kaktusy nebo elektrické dráty a tak dále. Je to hodně o tom prostě, jak vy si s ním vyhrajete, jak budete kreativní a což je takové velké osvěžení do toho. To připomíná toho extra, jak budeš kreativní v zabíjení. Takže jestli to chápu dobře, jdu. A tam je týpek a já můžu být nudnej a střelit ho a obejít ho. Ale já můžu teď napálit, kopnout do něj, ne třeba, kopnu, napálím ho, švihnu ho bičem a ještě ho napíchnu na kaktus. Pochopitelně, to jde. Výborně. A nebo si můžeš přitáhnout sud, hodit je do davu lidí, pak ho odbouchneš, všichni budou lítat a tak dále. Je to prostě hra, která je taková syrová, na nic si nehraje, navíc se snaží prostě tam hláškovat, prostě nadávat a tak dál. A to mě připomíná hláškování, všechny tyhle forky, frky a všecko takového vtipného. Bylo v Dukovi 3D, ten se tím prosadil a teď konečně zdá se po 12, možná i 100 letech, já už nevím kolik, zdá se, že se blíží Duke Forever. Tak, oni nikdy loni, už tomu nikdo moc nevěřil, tak ten vývoj převzali Gearbox a tak nějak to slipili všechno dohromady a už teďka v květnu, jestli se nepletu, vyjde finální verze Duke Nuke Forever. Skutečně vyjde. Já jsem viděl nějaký trailer, jsou tam zboží hlášky, dokonce jsem viděl, jak tam Duke pověstně močí do pisoáru a má tam jistou věc normálně zobrazenou a vykostičkovanou. Pochopně s tím se jako, hráli jsme Duke a víte, jak to vypadalo, tenka to bylo kostičkovaní díky rozlišení, teď nevím, jak to vypadá tam. Je to tak. No. Duke jde ve stopách toho původního dílu, těch Duke Nukem 3D, co vyšel někdy v 97. mám pocit. Je otázka, jestli i dneska to bude zajímavý, tak jestli to nebude stavit na tom pocitu nostalgie, jo? Protože lidi, co to hráli, hráči, říkali, že to ano, je to takový retro, je to zábavný. Bude to takový guilty pleasure prostě. Však mě to stačí. A pokud vám to bude stačit, tak bez problémů, pokud jste zvyklí na nějaký ten novodobý standard stříleček, ty Call of Duty a tak dál, Killzone, Resistance, cokoliv. Resistance robí. Dobrý, ještě čeká nás ještě něco z téhle branže, fakt těch akčních her, typu třeba Seriusem novej, něco? Máš pravdu, chystá se Seriusem trojka. Jo, to ani nevím. Teď co by bylo pár obrázků, vypadá to zase o dost lep než předtím, byla tam obrovská potvora jak v té původní verzi, nicméně o té hře se nic moc jiného neví, zase na tom ale hlavně, že se tam bude střílet do nějakých podivných příšerek. Ono, já to ještě zakončím, on ten trend návratu k nějakým takovým tím starým herním principům je poměrně podle mě, co to tak vnímám, znatelný, protože hrozně moc se teď objevilo, zejména třeba na Xbox, tyhle těch PSN službách, za pár kaček, 2D Hopsidy, bylo jich teď hrozně moc a já jsem skoro žádnou nehrál a jsou smutný. Nejen na Xbox Live, ale i na Víčku se objevilo pár zajímavých plošinovek, jako Donkey Kong Returns 2, no. A nebo Kirby. A i ty klasické 2D plošinovky se vracují na 3DS, teďka ohlásili novýho Mária, takže pokud jste takový retromilové, tak... Takže já se těším a těším se i na vás v příštím vydání. Ne, vlastně já tady nebudu příště. V příštím vydání tady bude hlavně Jirka Koruc, Pavel Nigrin, Kuba Čížek a asi i David Polesný. Já budu v Izraeli v technologickém Tel Avivu, budu zjišťovat největší arabské novinky technologické, takže zas někdy na viděnou. Tak, na viděnou.